Pan profesor Pavko, pane profesore, dobrý den. Dobrý den. Dovolte mi, abych nejdřív poděkoval všem, kteří se na vývoj distribuci této vagíny podíleli. V tuhle chvíli je stav takový, že já třeba sám se očkovat nenechám. A co když se většina lékařů nenechá oočkovat? Taky to je svobodné rozhodnutí a Česká lékařská komora protestovala proti představám, že by lékaři a ostatní zdravotníci snad měli být očkováni povinně. Jasně jsme řekli prostě, že žádné pokusné králíky nikomu dělat nebudeme. Nelíbí se mi ani to, že výrobce se smluvně vyvázal z odpovědnosti za nežádoucí účinky té očkovací látky. To je stejné, jako kdybyste vyráběl auta a v momentě, kdy nebudou brzdit a někdo se v nich zabije, řekl, promiňte, já jako za to smluvně nenesu žádnou odpovědnost. To je prostě bizarní. Tak když se zeptám, jestli vám to v tuhle chvíli může někdo nařídit, jako lékařům, zdravotnickému personálu a podobně? Tak naštěstí nemůže. Je to stejné nebo lepší než u řady standardních vakcín, takže se dá se pro běžného člověka to pochopit tak, že ten, kdo prodělal vakcínu, ten, kdo má vakcínu ukončenou vakcinaci, tak neonemocní a nikoho dalšího nenakazí. Tak nesmíme strašit a musíme tak se... nesmíme lhát, pane ministře. To s váma souhlasím. Ano, tak vidíte, tak si podejme ruku, že přestaneme lhát. Přestaneme lhát. A vy přestanete lakovat věci na růžovo. A vy přestanete strašit. Kdo vám ty informace dal? Ježišek, řekněte přesně, kdo vám to řekl. Nemusíte to, nebuďte slušnej. Řekněte pravdu, kdo vám to řekl, který úředník. Jo, vy jste moc hodnej. Nedostal jsem tu informaci ze Státního zdravotního ústavu. Jméno. Od paní doktorky Mackové. Nebyla to vědomá lež, dostal jsem špatnou informaci. Podstatné je, že vakcína bude dobrovolná, kdo chce se bude očkovat, kdo nechce, ten se nebude očkovat. Že musíme garantovat občanům České republiky, že jakákoliv vakcína, která je kvalitní, aby byla dobrovolná, a pokud budou jakékoliv vedlejší účinky, tak aby občané měli jistotu, že budou odškodněni. My jsme tady od toho a doufám, že všichni vlevo, vpravo, abychom nikdy už nedovolili porušování lidských práv a svobod. Se mi stalo, že jsem se přeřekl a že jsem vlastně použil slovo, které asi není správné. V březnu někdo přišel s tím matematickým modelem a v srpnu někdo, sice byl to ten stejný člověk, ale už přišel v nějakém čase a ty, kteří měli přijít, nepřišli. Stále platíme neschopné lidi, kteří mají opravdu velmi pěkné platy a naši společnost mnoho nedají. Čím bude ve vedení méně administrativy a více skutečných odborníků, tím to bude pro nás lepší. Co budou dělat dosavadní referenti? Ti neschopní, co budou dělat? Tak musíme každému primeranou práci se snažit najít, samozřejmě.